Ahoj, tak my jsme vám chtěli dneska ukázat v takovémhle mini videu, kde jsme ubytovaní v Kambodži. Náš hotel se jmenuje Angkor Angkel Boutique Villa a jsme tady ubytovaní na 5 nocí. Jsme tady v 5 lidech a cena za tenhle hotel nás vyšel na $400, což je v přepočtu na jednoho asi na jednu noc nějakých 360 korun na naše peníze. A máme to se snídaní a je v tom dokonce zahrnutý i vyzvednutí na letišti. A dneska vám ukážeme, jak ten hotel vypadá. Všude tady v Siem Reapu máte spoustu možností, kde se ubytovat. Jsou tady hostely, hotely, guesthousey, všechno. Ale pokud si připlatíte jenom třeba $5 na noc, co jsme dělali my vlastně, tak můžete mít takovýhle luxus ani ne za tak velký peníze. Mimochodem na hotelu máte zahrnutou snídaní, což je fakt obrovská snídaně. 3 toasty, vajíčka, marmeládu, nudle, všechno prostě, jogurt, smysly. Pak tady má restaurace, kde si můžete dát oběd nebo večeři a to máte všechno do $6. Není nic víc, dělají tady i ovocný šejky a tak. Pak tady si můžete nechat vyprát, normálně to jsme už dělali a 1 kilo stojí $2, myslím. Jo. Nabízejí tady ještě masáže a před hotelem na vás čeká tuk-tuk, nebo když si chcete objednat dodávku, protože nás je víc, tak se do tuk-tuku nevejdeme, tak vám ho zavolaj a nestojí to ani tolik. A vždycky na vás ta dodávka čeká. Teď jsme byli v Angkor Watu a normálně ta dodávka na nás čekala asi 5,5 hodiny. A platili jsme $20 za 5 lidí, takže nějaký $4 na osobu. $4 na osobu. Zpáteční cesta. A teď jdem do bazénu. Výhoda takovýhleho hotelu je samozřejmě bazén, to je něco, co jsem chtěl já. A bazén máme celý pro sebe, protože tady zrovna nikdo není. A co je na tom nejlepší, že každý pokoj má vlastně svoji terasu. Vždycky tam jsou prostě sedačky a má terasu. A krásný taky je, že u lehátek jsou ručníky. A nejhezčí na tom ještě je, že vám u snídaně tady ty, co nás obsluhují, ty holčiny, takový roztomilý, se vždycky tak hezky smějou. My dávali třeba kytičku a tak, to je pěkný. To je naše terasa, kterou my využíváme k osušení věcí. Pak vám tady ukážu, jak vypadá náš pokoj. Takže jelikož my jsme v 5 lidech, tak Verči rodiče jsou vlastně tamhle, to jsou průchozí dveře do dalšího pokoje. Tady jsme my s Verčou a tady je mamka. Pak jinak by tady ta postava tady nebyla a měli byste takovouhle ohromnou místnost pro 2 lidi. Prostě sami pro sebe, takže tady by byl prostor. Tady je takhle stůl a židle, tak tady je lednička, můžeme si tady dát pivo za dolar, kola stojí nějakých 75 centů jenom, je tady zadarmo kafe, čaj, voda, všechno. Lednička, kde jsou všechny ty Coca-Coly, tady je dokonce i trezor, pak tady jsou župany. Samozřejmostí je i klimatizace. A potom tady takhle vzadu je koupelna. A velká sprcha je tady takhle vzadu. Jak Verča říkala, co se týče restaurace, tak nejdražší jídlo je za $5. Vaří tady dokonce až do 10 do večera, takže není problém si tady prostě dát jídlo. Jediná nevýhoda, nebo nevýhoda, jediná taková možná nevýhoda pro některý z vás by mohlo být to, že hotel se nachází úplně v centru, jsme asi 2,5–3 kilometry od centra Siem Reapu, ale jak jsme říkali, jsou tady všude tuk-tuky, které vás odvezou prostě do centra, do města a není prostě problém si tady třeba vzít i zadarmo kolo a odjet kam chcete. Ve finále vy nemusíte ani platit za dodávku nebo za tuk-tuk, když se chcete podívat na chrámy v Angkor Watu, můžete si tady půjčit kolo a můžete si tam prostě dojet zadarmo na kole, což je prostě úplně super.